Takže ahoj, zdravím vás opět tady z Lopatárny. Zima utekla jako voda, máme tady jaro, teda skoro léto. No a co je novýho na Lopatárně? Tak lampy ještě stojí, ploty jakž takž, asfalt taky dobrý. Tady to bylo trošku vypálený, ale neschořilo toho tolik. Takže my se uvidíme 23. dubna v úterý od 17.30 zde na Rapidu, nebo chcete i na Lopatárně. Pojedeme Grand Prix Bagueteria Boulevard. No a aby se vám dobře závodilo, tak budeme mít opět připravený pro prvních 40 přihlášených závodníků Geli Gu. Ty vám můžu ukázat, abyste to viděli. Takže pro prvních 40 přihlášených, včas přihlášených závodníků na Grand Prix Bagueteria Boulevard, takže pro vás jsou připravený Geli, abyste zvládli nejen to počasí,